Hej, tady je. Ahoj. Co je? Nazdar, Vito, sedni si. Fajn, poslouchejte, koukal jsem trochu na Karlovy kšefty. A? A jediný důvod, proč nechal Klementeho zabít, byl, že prodával FET a přebíral mu zákazníky. Teď se musí zbavit poslední překážky. Jedinýho chlapa, který by mu mohl zničit plán, jak se stát hlavním dodavatelem pro celé město. Franka Vinciho. Odkud to všechno víš? Bavil jsem se s pár lidma, kterým věřím. Fajn. A co s tím máme co společného my? Protože když to může dělat on, proč ne my? Kilo heroinu stojí ve Francii 2 500 dolarů. Pak dalších 1 000 dolarů za převoz sem. A? A my máme 11 000 jen za to, že to rozvezeme mezi dílerama. To je 7 500 dolarů zisku za kilo. Jo, ale co Falcone? Carlo to nezjistí. A i kdyby, jen na nás bude nasranej a bude chtít podíl. Když je Carlo jediný velký dodavatel ve městě, od koho to svinstvo koupíš? To už mám zařízený. Co vám dvěma říkají Tongové? Číňani? Nějaká organizace čínských imigrantů? No jsem říkal, Číňani. Správně, ale taky je to zástěrka pro jiný kšefty. Mají pod palcem čínskou čtvrť a starej se jen o sebe. Ale někteří mají zájem o kšeft s vnějškem a potřebují prostředníky, jelikož má většina lidí strach jednat přímo s nima. A my budeme prostředníci? Jo. Pro začátek nám dají 10 kilo. Za kolik? 35 táců. A my to prodáme za? Za 110. Pěkný. Dobře, ale kde se dostaneme k 35 tácům? Znám jednoho lichváře, žid z Palisády. Myslím, že nám půjčí 35, když mu vrátíme 45, tak každej budeme mít podíl přes 20 000. To není špatný za převoz balíčku z jednoho místa na druhý. A ty víš, u koho to svinstvo nakonec skončí? Co i ti potom, pokud to nebude v naší čtvrti? Protože Vinci má pravdu. Drogy jsou průser za bílý. Hele, jen idioti berou drogy. Poserové a stroskotanci. Když se chtějí zabít, já jim s radostí pomůžu. Zvlášť za 20 táců. Mám kupce v getu. Postarej se o distribuci, takže ani s tímhle se nemusíme otravovat. Jdete do toho? Počítej se mnou, nebuď blbej, Vito. 20 skurvených táců za jediný odpoledne. Kdy? Hned teď. Pokud tu nabídku nevezmem, najdou si Tongové někoho jinýho. No tak, Vito, bude to pohodička. Tak pojedeme za Brunem. Vito, co kdybys nás tam zavezl? Na Palisade Street. Tak jdem. Za kým to vlastně jdeme, Henry? Jmenuje se Bruno. Jediný chlap ve městě, který půjčuje tak velký prachy. A co když nám nepůjčí, co budeme dělat pak? Z kšeftu nic nebude. Ale nebojte se, znám se s ním. Dá nám ty prachy. Není nikdo jiný, od koho bychom ty prachy sehnali? Znám 3 další, kteří by mohli. Ale pokud chceš o 35 táců požádat Karla nebo Franka Vinciho, jdi do toho sám. Ne, díky. Kdo je ten třetí? Ten už v tomhle biznisu nejede. Někdo vyhodil do luftu sál plný jeho chlapů a pak mu rozstřílel hubu zblízka samopalem. Aha, tenhle. No tak, říkali jsme, že se o tomhle nebudeme bavit. Henry, ten chlap je tak bohatý, nebo co? Myslím, že prachy dostává od šéfů mimo město, od těch, co jsou v komisi. Jo? No do prdele. Jo, proto s ním nikdo nic nenadělá. Kromě toho musíme o tom držet hubu. Můžeme mu věřit? Jo, chlapi si od něj půjčujou už celou věčnost. Dokud mu zaplatíme včas, nebudeme mít žádný problém. Fajn, to je ono. Zastav tady. Víš, ty vole, že jezdíš jak moje babička? Hele, uklidni se. Nazdar, chlapi. Jdeme za Brunem. Nazdar, Henry. Jestli máte bouchačky, dejte je sem. Musím vás prohledat. Nazdar, Bruno. Zdravíčko, Henry. Tak čemu vděčím za dnešní potěšení z tvé společnosti? Potřebuju 35 000 ve dvackách. Ale to je hodně peněz, Henry. Opravdu hodně. Řekni mi, proč bych měl půjčit tolik takové malé rybě, jako si ty, co? Přesvědč mě. Mám tutovku. Do konce týdne dostaneš 45 000. Jakou tutovku? Promiň, Bruno, to je obchodní tajemství. Tak to 45 nestačí. Byl bych spokojenější s 65. To je trochu moc i na tebe. 50 je maximum. Henry, Henry, nemám záruku, že dostanu peníze zpátky. A ty nemáš kam mi namít. Tak co? Co 60?
Nepovažuj to za úrok. Spíš to ber jako můj podíl ze zisku. 55, poslední nabídka. Pokud by to bylo víc, nemá to pro mě smysl. Dohodnu to. Dnes ti dám 35 tisíc dolarů a ty mi do tohohle pátku vrátíš 55 tisíc. Pokud to nestihneš, jde dluh nahoru o 10 tisíc za každý týden. Dostaneš to do pátku. Dobře. Izáku, připrav 35 tisíc dolarů ve dvackách. Víš, Henry, že ti věřím, ale pokud se mnou vydrbeš, vzpomeň si na moudrá slova z Bible. A rozhněvá se prchlivost má. I zbijí vás mečem a budou ženy vaše vdovy a děti vaši sirotci. Exodus, kapitola 22, verš 24. Děláš na mě dojem. Nevypadáš na chlapa, který chodí do kostela. Ale pamatuj si, ty peníze nejsou moje, takže i kdyby ses mě pokusil zbavit, svého dluhu se nezbavíš. Takže žádnou pitomost, chlapi, jasné? Jasně, Bruno. Děkuju ti, Izáku. Chceš si to připočítat, Henry? Budu ti to věřit a přinesu ti je zpátky v pátek i s tvým podílem. To doufám. Hodně štěstí, chlapci. Rozumím. Prosím vám, že nám dá pravdu, ne? Hele, jak to, že znáš tak dobře Bibli, Henry? Ty jsi to čet, nebo co? Bruno vždycky používá ten samý citát. V neděli chodím do kostela, tak jsem se kněze zeptal. Ty chodíš do kostela? Jo, je mi jasný, proč ty ne. Používají dlouhý slova, nejsou tam štětky a jídlo je mizerný. Jo, to je celkem přesně. Sakra, já tam nebyl od 45. Co myslíš, jak tě tenkrát matka donutila jít na zpověď? Jo, jak mě tenkrát nafackovala, protože jsem koukal na zadek nějaký holce. A tě jí země lehká. A co ty, Joe? Jak dlouho to bylo? Na Velikonoce. To není tak špatný. V 41. roce. To beru zpátky. Půjdeš rovnou do pekla. To jsi uvědomil až teď? Nebojte se, budu vám v oběma držet flek. Víš, už jsem o lichváři jménem Bruno slyšel. Musí to být ten samej. Jo, a co slyšel? No, znáš Krabba Mickeyho, ne? Toho, co umyvá hajzli v Karlově stanici. No, má na levý ruce jen palec a jeden prst. Prej dlužil hromadu peněz nějakému židovi ze Sousportu. Chápeš, kam tím mířím? A jo, je mně to jasný. Ale nebojím se, Krab je debil. Nám se nic takového nestane. Hej, snažím se jít do práce. Vítej, Henry. Zdravím, pane Vonku. Pojďme rovnou k věci. Je tvůj kufřík dostatečně těžký? Podívejte se sám. 11 liber 20 dolarovek, pane. 35 tisíc dolarů, fajn. Odnes to a přines zboží. Jsi dobrý člověk, Henry. Tady je tvé zboží. Každý pytlík váží kilo. Kilo je o něco víc než 2 libry. Který chceš vyzkoušet? Je to dobrý. To jsem rád. Příště ti můžeme dát dvojnásobné množství. Bylo mi potěšením s vámi obchodovat, pane Vongu. Potěšení bylo na mé straně. Tak a hotovo. Vidíte, jak snadný to bylo? Vrátíme se do auta. Fajn, chlapi. Nejtěžší část je hotová. Teď to jen předáme a hotovo. To zní dobře. Kam jedeme? Do Hunters. Mám to všechno domluvený. Dobrý den, pánové. Skurvená past. Myslím, že pro nás něco máte. Odložte ten kufřík. Hezký boty. Momentík, ti chlapi nejsou policajti. Zabijte ty svině. Střílej, vy to. Hlídej nám záda. Píchni mi trochu. Jdou další. Počkat, mám ho.
Bingo! Pěkný, ale furt jich je moc. Pojďte! Utíkejte! Pohněte prdelí! Vypadni o tam tať, Vito! Kurva, nestůj tam tak, Vito! Pohyb! To po mně střílíš, slepejma! Hlídej nám záda! Nechoďte k oknům, chlapi! Nemá smysl zůstávat nahoře! Musíme se dostat dolů! Chlapi jsou furt nechtějí jo, tak jo, jdeme! Tak jo, jdeme na to, Vito! Tebe bych nechtěl nasrat! Hni sebou! Líp to neumíš? Obejdi ho, Vito! Pomožte mi, chlapi! Bude z tebe mrtvá, hajzle! Hej, blbče, tady! Kryj tě, Vito, tak se pohni! Dělám dojem sám na sebe! Budu se muset snažit víc. Je tamhle, zastřel toho! Pěkně. Bacha, Vito! Jdeme, Vito! Kde kurva je? Tak jo, jdeme na to, Vito! Kurva, líp to neumíš, tak to seš pěkně v prdeli. Do toho, svině! Pomozte mi! Kurva, to bylo zasraně těsný. Ještě to neskončilo, jdou po nás. Kurva, ztraťte ji! Seš v pohodě? Jed po něm! Budu tě krejt! Co pak, debile, bojíš se? Tedy můj! Tak cítneš už! Switch between all three of your television's channels. Co to kurva bylo, Henry? Nemám tušení. Někdo se musel o obchodu dozvědět. To rozhodně nebyli opravdoví policajti. Možná, že s námi zkoušeli vydrbat Číňani. Pochybuju. Hele, vidím to tak, že se nejdřív toho zboží zbavíme. Vito, zavez nás k tomu starému skladišti v Hunters. Fajn, a já doufám, že další kšeft půjde líp než tenhle. Půjde. Však horší už to být nemůže, ne? Tak komu to svinstvo prodáme? Několika různým partám. Hej, moment, koho ti myslíš těma různýma partama?
několik různých part. Copak, snad si z toho střílení neohluchl. Já myslel, že to svinstvo jenom převezeme z jednoho místa na druhý. Jo, jasně, ale vyděláme víc peněz, když to prodáme v menším množství. Bylo by fajn vidět to dřív, než jsem se ti k tomu upsal. Pokud bych to řekl, tak podle toho, jak jsi mluvil v parku, bys tady teď nebyl. Přesně tak. Hele, nejlepší, v co můžeš doufat, je strávit dalších 30 let života dřením na Eddieho a Karla, než tě někdo odpráskne, nebo fízlové šoupnou zpátky do lochu. Takový prachy uvidíš jen v případě, že seš ochotnej za ně nastavit krk. Poradil jsem ti někdy špatně? No třeba ten kšeft s lístkama a potom to, jak jsme málem zdechli, když jsme šli potom tlustým hajzlovi na St. Island. No jo, tak dost. Dneska na ničem z toho nezáleží. Prostě pojedeme do Huntress. A neboj se, po dnešku ty mizerný šmejdy už nikdy neuvidíme. Pokud tohle nezačneme dělat pravidelně. Nejdřív se soustředíme na dodělání tyhle fušky a potom začneme dělat další plány, jasný? A já jen říkám. Vy to má pravdu. Nejdřív dotáhneme do konce tohle. Pak už to bude pohoda, chlapi. To chceš, aby nás honili všichni fízlové ve městě? Klid, vím, co dělám. Vy to uber trochu, jedeš moc rychle. Jo, fakt? Tady jsme. Nechte mě mluvit. Jsou to tvrdý chlapi, tak žádný blbý vtipy. Jasný, Joe? Chlapi, jak to jde? Hej, vole, pojď dál. Do prdele. Zatracenej kous. Kurva. Dokázali jsme to. Vyhráli jsme jackpot. Klídek, ještě jsme neskončili. Trochu života do toho, Henry, co se ti nelíbí? Na jednou z těch peněz nemáš radost. Až zaplatíme Brunovi a ty dostaneš podíl, můžeš se začít radovat. Tak jo, dobře. We'll be right back.